No jo, na zdraví líčky v novém dílu. Do prdele, co jsem to teď zmáčkol. Nogi vás zdraví v novém dílu Call of Duty Black Ops 2, kde jedeme mulťák. Čo zve to je kokot, vole, ta hra. Tak to ne, vole. Počkat. Jestli to musím nastavit, to řve strašně. OK, tak pokračujeme hře. Dneska jsem je docela dával, dneska jsem byl druhej, ty jo. Když by se tak dařilo dneska. Tak ta čupka. Já mu dám to, očkej. My jdeme z opačné strany, no. Kurva, teď jsem to snížil fakt moc, ale. Lol, jsem pál larva dneska. Jasně. Předtím minulé kolo jsem byl úplně v pohodě a... Kurva. Teď jde kokot. Na, to má sučko. To je píčusek, vole, zrovna když jsem se přebíjel, to pem mám nejradši, vole. Ty vole, jo, koupil jsem si. To je píčus. No to nebyl, to byl můj, OK. Koupil jsem si 3 lístky. Ale počkej. Jenom jestli jdu. Do prdele, pičusek jeden. Koupil jsem si jakože 3 normálně výherní lístky, které koupíš za 50 Kč a můžeš tam něco vyhrát, prostě takové. LOL! Hezký headshot, motherfucker. No tak pojď. LOL, co to teď bylo, teď jsem zabil jednoho. A druhý mě teď odjebal. Tak to je moc. LOL. Tak to je moc. Pičusek jeden. LOL. No dobré. Sejmul mě. Ale jo, na kterém jsem? No tak teď je to horší teda. Minule jsem byl na druhém místě. To jsem já. LOL, jednu mi dal a jsem hotový. Tak to jo. Jdeme další kolo, ježiš, dejme tohle, bo mi jedno. Tohle je jeden furt jak šulíni. No prostě jsem si koupil lístky 3 losy jsem si koupil. Za 50 Kč jeden. A vyhrál, otočil jsem to tak, že jsem vyhrál 300 Kč. Prostě 150 stály výherní lístky, prostě losy. Losy staly prostě 150 Kč a otočil jsem to tak, že jsem prostě vyhrál 300 pane. Takže nadal 300, takže to je v klidu. Hej kurva, musíme zase to píčaté kolo. Fůr, tady tu mapu jedeme kokotí, vole. OK, no jedem na jinou, ha, ha, ha. Tak tady tu mám pane víc rád. No tak to se těším. Motherfuckers. The bitches. Tak jo, tady tu mám rád, to je Hollywood.